Tentokrát je to číslo 2 u server updateu Minecraftu Pocket Edition. Máme tady hodně nových věcí, takže se na to připravte. Začínáme. První novinka je tato. Tady dřív nic nebylo a již brzy tady bude Nether portal, který povedl do nové dimenze Nether. Do ní se brzy podíváme s Peťou a Sonzou, takže se to nechte ujít. Další novinkou je to, že pokud si pamatujete, tak tady nic nebylo. Pak se tady udělala díra, která vede nahoru. A ještě k tomu tady chytám malé FPS. Dřív jsem tady na této hoře měl okolo jenom 4 FPS. Hra mi ale pomalu padala. Teď už se to opravilo, už je to u těch 15 až 10. Když se podíváme na Pétě, má tady sice čestky, za obrazem sice teda nic nemá, ale má tady nové dveře. Tyto dveře slouží k nouzovému východu a tento nouzový východ ještě není dostavěný. Jediné, co vám můžu říct, je, že povede na povrch jinou cestou, kudy se pak může jít. Jedinej, možná se teďka ptáte, proč tady jsou 3 nouzové východy, je to tím důvodem, že Honza nemá jak a kam máme dát tyto dveře, aby nouzový východ byl. Takže u Honzy nouzový východ není. U mě se to hodně změnilo. Mám tady nový krb, vozík, 2 kníky, 4 truhly, plus 1 truhla tady. A ze zlatýho, ještě rozpuštěného betonu je hotovo. Příštího videa bude, že tady na této chodbě tady ta čestka zmizí a na této čestce už nic jiného nebude. Ale vidíte, že tady máme jeden měřič vlastně nového, vlastně jak je voda vysoko. Momentálně se voda nachází v normálním stavu. Zelená barva znamená výborný stav, žlutá povodnový stav, evakuační stav je oranžová a červený stav je nouzový stav a to musíme okamžitě opustit tuto vesnici a zavřít všechny vesničany a všechno to zabarikádovat. Tady ale máme už jeden problém. Musel jsem to tady zadělat, než se voda dostane dál. Tato voda se z nějakého důvodu vůbec dostává dál. Další novinkou je, že všechny jezera zamrzla v tomto sněžném biomu. Tady máme přehradu. Přehrada je i na druhé straně. Podle nás se odtamtud dělá tato voda. Je to vypadá to tím, že 1.14 neboli 1.14.3 beta v Minecraft Pocket Edition přinesla velké novinky. A to je to, že sice to tak nevypadá, ale když to zazdíte, tak z druhé strany vlastně teče voda. Tady se na té straně ta nic neděje. Začíná být větší voda. Tady je to vidět, že voda přes blok je úplně jiná. Názorně ukážu. Když tady odtěžím jeden blok, voda začne téct. A my tam tu přehradu musíme mít. Potřebujeme zdroj vody. Ale jak to ponese tato voda dál nahoru, tak to nevíme. Oni nevědí o tom, že tato voda. Protože pokud bude ještě 2 dny slunce, tak se vlastně tento led roztaje a poteče to dál. No a bojíme se, že to dosáhne povodnového stavu, což se zatím teda nic neděje. A jsem rád, že jsem tady udělal ten nový sloup. Protože aspoň vidím, jak to vypadá. Je zrekonstruovaná trať, více restounových obvodů, více restounových kolejí. Zde se potom budeme projet.
mostu, kolejního mostu. Segra už to tá proti tom jezdila, že ano. A tady mám svoji farmu. Novou novinku. Moje sestra přijímala práci u úlu neboli na mé farmě. Zde můžete vidět, že pod úlama je něco kouřivého. Ano, je to prý tak, že vlastně to omráčí včely. Každý dveří do nějaké ohrady je napsáno nevstupovat a neotevírat. Pravidlo na tom, na své stěně. Je tady napsáno, porušení všech těchto pravidel se trestá pod pokutou 10 diamantů. On za to porušil, takže mi je dal. Nezabíjejte a ani nebouchat do zvířat a hlavně ne do včel. Neochočovat zvířata. Pokud jste ochočovat farmě, tak můžete dát cestou do vstupu nebo z východu farmy. Za podporu vám dáme 3 irony. Při východě slunce se farma otevírá. Při západu slunce se farma zavírá. Novinka, již brzy rozmnožíme medvědy. Přivezl jsem jednoho ledního medvěda, který tady teda ještě je. Je ta ještě ve vozejku, ale nebojte se, bude u nich. Vstupné je 2 irony. Medové lávičky, 4 irony, tentokrát je to ve slavě, protože tady mám tolik plných lávíček. Z těchto lávíček je teda 22 medové. Další novinkou je, že jsem úly úplně dal úplně všude, kde to je možné. Na severu jsem našel tuto vesnici. Je to přímo rovně a mám tady taky hrozně málo FPS. Vypadá to, že to tady všichni hráči, kteří k nám chodí, musí vygenerovat. Takže já je sem příště přivezu a pokud v této vesnici bude něco nového a bude to v tady server updateu, tak vám to představím. Na východě jsem našel tady tu vesnici v tom sněžném biomu. Možná si myslíte, že tady je iglu, ale není tomu tak. Protože je to obyčejný domeček, ve kterém spí vesničan. Co vám zapomínalo asi nejvíce říct, že na východní vesnici, která je na východě, kterou jsem vám přesně teď představoval, tak za ní se nachází tento velký sněžný biom. S ledovejma malinkýma strukturama a tady už se nachází budoucí řeka, kterou jsme ještě nepojmenovali. Pak ale mimochodem musíme říct, a musíme se kouknout, kam tato řeka vede, protože my to sami přesně nevíme. Náš barák je moc velký a jsme rádi za to, že tam bydlíme. Dokonce je tady i obří velká, sice zasněžená, ale je to tajga, ve kterých se nacházejí lišky. Ale na tomto biomu jsme ještě žádný polární lišky neviděli. Dokonce se tady vygenerovala po 4. spuštění této hry, neboli tady toho mého serveru, který stahuju, se tady vygenerovala tady ta velká průrva, ve které jsme sice ještě nebyli, ale můžeme se do ní začít kouknout. Jak jsem říkal, bojíme se, aby nepřesáhla tato hladina budoucí řeky, kterou ještě nevíme. Toto. Tento sloup je totiž povodňový a pokud nastane stav nouze, tak okamžitě musíme evakuovat vesničany. Jestli se tady dostane, to se ještě neví. Nová rekonstruovaná trať, kterou jsem rekonstruoval v pondělí, je zde krásně hotová, krásně se na ní vyjíždí. Farma, neboli zoo, která bude po celém tomto úseku, kam se teďka koukám pod sebe, tak na této malinkém polostrůvku se bude nacházet tato farma. Tato vesnice bude oddělená samozřejmě, protože přesně tady bude tak přesně na této části vyrovnaných bloků bude hranice a tady bude zoo. Jsem velice rád,
že jsem sem přitáhla tady toho vesničana, protože čím více obchodů, je to mnohem lepší, ne? Úly jsou nový, jsou lepší, je jich víc, větší včely, lepší pravidla, úplně všechno možné, co tady na tom světě má být. Taky je tady západní vesnice, kterou jsme tady našli. Tamto je teda jižní vesnice. Tato vesnice má svůj okresný strom. Naše vesnice to měla také, než to Honza s Pejčou a Zajčem postižili. Tato tajga není ještě moc prozkoumaná, ale bude zkoumaná velice, ale velice již brzy, kdy budou roznoženy lední medvědi. Budeme prozkoumávat více, ale více nových, ale nových, fakt nových okolí a tak dále. A jediné, co vám na tady tomu můžu říct, je, že pořád se přesouvá sněžný biom blíž k naší vesnici. To znamená, že za takový 4 měsíce by naše vesnice mohla být pod sněhem, ale to uvidíme již brzy. Jediné, co vám můžu říct, je, že tady ten kousek, pokud jsem vám minule ukazoval, nebyl zasněžený. Tady to se posouvá, na této části třeba vůbec nebyl sníh a na ještě jedné části taky nebyl sníh. To je tady. Bojíme se toho nejvíc, protože tady ten poloostrov nebyl vůbec zasněžený a vlastně tady ten strom taky ne. Byl tady obyčejný dubový strom. Tady je vidět, že se to přenáší. Ale my jsme ještě nikdy nebyli na opačné straně, takže nevíme, jak to původně vypadá. Takže já vám moc děkuju za zkladnutí tady toho videa. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu moc rád, když tady toho server updateu dáte co nejvíce lajků. Budu možná rád, když na tom videu zanecháte takovejch. Už jsem chtěl říct 50, ale to byste tady vy nedali. Dejte na tom videu takovej 3 lajky pro další video. Takže jo, já s váma asi loučím a zatím čau!